A je to tady, nový fenomén zábavy. Každý víkend ty nejlepší mejdany, exkluzivní hosté a skvělí DJs. Disco Karkulka Horní Slavkov otevírá své brány už v pátek 23. ledna od 20 hodin. Těšit se můžeš na Open Party s moderátorem CJ Rádia Ondrou Mandíkem. Hlavní hvězdou večera bude Leoš Mareš se svojí One Man Show. Disco Karkulka Horní Slavkov. Nenech se sežrat vlkem a přijď do Karkulky. Více info na www.cj.cz. Yeah. Ty tři slova. You can feel my heart. Mám moc rád, když se směješ, když jsi veselá, yeah. Když mě hladíš po vlasech, to teď nikdo nedělá. Vypadala jsi tak tajemně, když jsi mi vařila. Byla jsi tak roztomilá, když jsi něco rozbila. Chtěla jsi umět všechno, co do tebe se vešlo. Tancovat ti nešlo, ale tebe to nepřešlo. Po večerech jsme to pilovali, potom jsme se milovali. Tak proč nejsme šťastní, když jsme si to plánovali?